Tato scéna, jak jistě všichni chápete, se nedá opakovat. Proto nenatáčíme jenom jednou kamerou, jako ostatní scény, ano, nýbrž 3 kamerami zároveň. Čili, kdyby 1 nebo 2 kamery odešly, tak to alespoň v jedné, jak my filmaři říkáme, tedy v jednom kufru, bude. A můžeme si ten výbuch vyfotit? Samozřejmě Zdeněčka vám potom vykáže prostor, kde nám nebudete vadit. Pane režisére, pyrotechnika je hotová, jen to zmáčknout. Ano, výborně. To je náš hlavní pyrotechnik. Pardon, pane režisére, ale děti už jsou připraveny. A prosím vás, řeknete nám, abychom ten výbuch nepropásli? To je jednoduché, dívejte se prostě na mě. Já budu stát tady a to je domluveno, že jak já takhle zdvihnu ruku, tak se všichni připraví a jak mávnu... Pěkně